Marek Jalověc porazil v prvním kole Advantage Cars Prague Open Bajzenova podle Šáka 6-1, 6-0. Jak jste ten zápas viděl? Já myslím, že zápas byl celkem jednoznačný, já jsem dobře a jsem rád, že jsem nechal. První set 6-1, byla tam vůbec nějaká komplikace, byly tam nějaké momenty, kdy se ten zápas mohl třeba trošku zdramatizovat? No, tak já jsem vlastně 2-1 a pak jsem ve druhém, teda 2-1, první setu a 15-30 vlastně servisu. Tam si myslím, že to mohlo ještě být, že to bylo vytvořit dramatický, ale zvládl jsem ten moment a už to bylo víceméně na jednu stranu. Druhý set s Kanárem, tak tam se dá říct, že to byl dokonalý úkol. Jo, to jsem si zkoušel na sebe a to bylo to tak, když to bylo. Jaké aspekty hry byste dneska vyzvihl? Já myslím, že jsem dneska dobře sledoval, ty bloky jsou celkem rychlé a míč hodně letí na začátku, takže myslím, že servis tady hraje hodně důležitou roli. Dopoledne hodně pršelo, teď opět poprchává. Jaká třeba byla kvalita kortu? To je úplně super, myslím, že tady to jsou výborné staré sety a taky nemyslím problém budovskou tomu. Takže ani to počasí vám nevadí? Ne, myslím, naopak hraje trochu líp, si myslím, když čerpu zatáhnu to a sice nemusí to potrchávat, ale já tady podmínky mám rád. Proč víte, co vás zhruba čeká ve druhém kole? Díval jsem se na Pavouka, no, půjdu se podívat na ten zápas a musím se připravit na střelu. Tak já vám děkuji a přeju hodně štěstí dalším průběhu turnaje.